Glocknerův ústav vynesl finální ortel nad halou hloubětínské vozovny. Lanovka bude opět rekonstruována a historická linka číslo 41 dostala z brusu starou zastávku. Vítejte u 8. vydání Expressu. Praha si nechá vypracovat novou studii na trať mezi Vypichem a Motolem. Ta minulá byla vypracována v roce 2017, ale podle pražských radních je jí zastaralá a pracovala s neaktuálními daty. Tato nová trať bude měřit asi 2,2 km a bude na ní jediná zastávka – nemocnice Motol. My jsme tuto trať stručně představovali v adventním kalendáři. Možná jste ji zaslechli, že dopravní podnik testuje z ČVUT u hloubětínské vozovny novou, velmi nízkou protihlukovou stěnu. Další podobný počin přichází i na železnici. Na trati 091 v Sedlci je na 156 metrech postavena nová protihluková stěna, která je vysoká 86 cm. Může být tak malá díky tomu, že je umístěna blízko podvozkům vlaků, ze kterých pochází většina hluku. Velká výhoda této stěny je v tom, že ji lze sklopit, což se hodí, když projíždí nadměrná souprava nebo při údržbě trati. Stěny bude sklápět a stavit upravená drezína s hydraulickým ramenem. Projektový výbor pro prodloužení trati na Budějovickou se sešel s nejvýznamnějším vlastníkem parcel v oblasti. Praha totiž chce na Budějovické trvalou smyčku než jen dočasné ukončení přejezdem. Po první seznamovací zkoušce je jasné, že tramvaj je v území vítána. V uplynulých 14 dnech bylo definitivně rozhodnuto o demolici vozony v Hloubětíně, kterou dopravní podnik zahájí na podzim. O špatném stavu střechy se ví již dlouho, ale stále existovala naděje na záchranu celé vozovny. Tu ale smetl ze stolu posudek Glocknerova ústavu ČVUT. Hloubětínská vozovna je nejmladší z 8 pražských vozoven. Zprovozněna byla v roce 1951. Tramvaje budou přesunuty do ústředních dílen na nově vybudované odstavné koleje, které byly zprovozněny 18. dubna. O nepovedeném výběrovém řízení na pronájem velkokapacitních autobusů pro dopravní podnik jsme vás informovali v 6. vydání Expressu. Nyní dopravní podnik vypisuje další, tentokrát však ne na pronájem, ale na koupy. Celkem se má jednat o 20 autobusů delších 19 metrů. Poptávají se nejen s klasickým naftovým motorem, ale i hybridním pohonem. Ve středu 8. května bude Praha slavit 45 let od otevření prvního úseku metra mezi Sokolovskou, dnešní Florencí a Kačerovem. Provoz byl slavnostně zahájen 9. května 1974 a dopravu na lince zajišťovalo 12 přívozových souprav EČS při intervalu 180 vteřin. A právě souprava EČS vyjede 8. května na linku C. Pražští radní schválili výstavbu terminálu na Smíchovském nádraží, který nahradí obratiště na Knížecí. Celou stavbu bude platit Praha a spolkne asi 3 miliardy korun. Terminál se bude koordinovat s projektem Smíchov City, na který navazuje. Podle prvního náměstka primátora Petra Hlaváčka jako první přijde na řadu stavba záchytného parkoviště a přesunutí autobusů z Knížecí. Tento terminál je ale daleko větší projekt. SŽDC v rámci něho opraví do roku 2025 celé nádraží, včetně nádražní budovy z 50. let, a k opravě se dostane také nádražní ulice, která je již delší dobu v zoufalém stavu. Dopravní podnik plánuje velkou rekonstrukci lanové dráhy na Petřín. Její rekonstrukce by měla proběhnout mezi lety 2019 a 2021 a kromě opravy tělesa dráhy dopravní podnik poptává i nové vozy, které by měly být vybrány z veřejné designové soutěže. Odhadované náklady na rekonstrukci dráhy a na oba nové vozy se nyní pohybují okolo 160 milionů korun. Od 19. dubna funguje nová tramvajová zastávka, která nese název Planetárium Praha. Slouží jako nástupní zastávka pro historickou linku číslo 41 ve směru do centra. V opačném směru se nic nemění. Na výstupní zastávce vyloží lidi, objede smyčku a poté zacouvá na kusou kolej k Planetáriu. 27. dubna se bude konat další železniční den PIT. Potkáte tam spoustu historických i současných vlaků. Z těch historických například Hurvínka, Credence, Bobinu a také pár párních lokomotiv. Ze současných vlaků bude přítomen RegioShark a na trase mezi Kralupy a Prahou Interpanther. Dále budou v Kralupech jezdit i tři linky PIT s historickými autobusy Škoda 706 RTO, Karosa Ešem 11 a Ikarus 280. V první polovině dubna byla přesunuta tramvaj RT6S Herlíkovic, kde byla dlouhodobě odložena, na pozemek současného majitele.
Přesné místo není známo, ale podle facebookové stránky tramvaje v České republice je někde ve Vrchlabí. Tatra RT6S je jediný vyrobený prototyp, který se nikdy nedostal do výroby. Testovací jízdy absolvoval v Praze a poté sloužil do roku 2003 v Liberci, odkud byl o 10 let později prodán a přesunut do Herlíkovic. To je z tohoto dílu vše. Sice se stále něco děje, ale sem se toho více nevejde. Doufáme, že přesunete kurzor myši na tlačítko palce nahoru. Navštivte náš Twitter i Instagram a za 14 dní čus bus metrobus.